Co si myslíš? Pojďme odsud. Nikdo neví, že jsem tady. Projedeme se v mém autě. Ne, jeď sám, pojedu za tebou. Pane Pedro, víte, my... Vicente, mluvte. S tím individuem se nemůžu bavit. Zlost nic nevyřeší, pane Pedro. Myslete na své zaměstnance. My si vás vážíme, máme vás rádi. Peníze jako nemám. Druhý otec, o ty nejde, víte? Ano, v tomhle domě se paruky neprodávají. Zapomeňte na ty paruky. Ne, peníze nemám. O to nejde, nejde o rande. Je to rande pro tři. Přijdou tři ženy a my jsme dva. Potřebujeme dalšího, tak jsme si mysleli, že vy... Vidíte tu minci? Ano. Tak za chvíli zmizí, stačí pár kouzelnických zaklínadel. Dávejte pozor. To není možný. Je kouzelník a umí to. Umí nechat zmizet úplně všechno. Čáry máry, abrakadabra. No, a ta mince? Ta přece zmizela. Bravo, dobrý kouzelníku. Musíme si obstarat nějaké kostýmy. Jaké kostýmy? Kostýmy, ve kterých budeme vystupovat. Patočo nějaké má. A co budeme dělat my dvě? Přece to, co chybí k otevření cirkusu. Jdeme. Jdeme, Toňo. Dobře, a ty teď uděláš, co řeknu já, jasný? Ty mě zas neposloucháš. Poslouchej mě. Je to tak, Gregorio. My dva se uvidíme často. Já vím. Jen ta změna mě trochu překvapila. Chci si to s tebou vychutnat. Tak hezky to umíš. Ach, Gregorio. Prosím, nech to. Šílím po tobě. Pojedeme do hotelu. Dnes nemůžu. Přišla jsem tě jenom poprosit, abys zapomněl na mou matku. Tvá matka mě nezajímá. Musím jít. Ne, tady ne. Zavolám. A tady jsou ty kostýmy. Na co to je? Děti mají ve škole nějaké představení. Aha, potřebují si to vyzkoušet. Toňo, nebuď čuně. Říká se děkuji. Děkujeme ti, Patočo. Není zač, děti, není zač. Díky za ty plakáty a nebojte, já určitě přijdu. Tak ahoj. Ahoj, Patočo. Mějte se. Chceš se snad udusit? Zaplatil vůbec vstupné? Patočo, nám přece půjčil ty kostýmy. Ale můj dědeček takhle přijde o restauraci. Když jsem smutnej, tak mám hlad. Naroste ti velký břicho. Vám snad přeskočilo. Vy si myslíte, že půjdu na rande? Když dovolíte, pane Pedro... Vůbec nic, či nedovolím nic. Myslíte si, že jsem malej kluk? No, ne, pane Pedro, máte pravdu, nejste malej kluk. Ale to nejto, ano. A co s tím má společného můj vnuk, co? Podívejte, pane Pedro, já vám to řeknu. Váš vnouček vás chce překvapit a my mu slíbili, že vás někam přivedeme. Jo, tak nás napadlo to rande, byl to jediný nápad. To, kdyby napadlo něco mně, tak by to bylo v pohodě, ale mně bohužel nenapadlo nic. A proč jste to neřekli rovnou? No, slíbili jsme Tonytovi, že mu neskazíme překvapení. Dali jsme mu slovo chlapa. Dobře, tak já tam půjdu. Já budu dělat, že vůbec o ničem nevím. Jasně. Díky, chlapci.
Možná nejste tak zlí, jak vypadáte. A to byla pochvala. Co myslíte? O, pane Pedro, vy ale máte ránu. Evangelino! Jdeme! Už jsem hotová. Tak půjdeme? Ne? Proč ne? Čekám na Margaritu. Margarita řekla, že máme jít bez ní. Sejdeme se tam. Jdeme, jdeme. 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 Tak prosím, pojďte. Jdeme, jdeme. Vadí mi to. Co pak ti vadí? To tvé vyptávání. Jinak to neumím. Kde jsi byla? Ty žárlíš nebo co? A mám snad důvod? Ne. Tobě vadí, že jsem byla za svým kadeřníkem. Chodím k němu už léta. Je gej. Nesmím za ním chodit. Kadeřník? Gej? Ano. Viděl jsem tě. Vystupovat z auta jeho jsem neviděl. Potkali jsme se náhodou. A blázinku, tak se zeptej přímo, co chceš vědět. To já... Ne, gej? Ano, gej. Promiň, promiň. Jsem cvok. Lásko. Hurá, jdeme na Počkejte! To je překvapení, to jsem tady nečekal. Co je to za děti? To jsou kamarádi holčiček. Ale oni žádné kamarády nemají. Francisco, neviděl jsi Ignácia? Když o něm nevíš ty, Chantal. O, ti Reyesovi jsou všichni stejní. Francisco Reyes, mačista. Ignácio Reyes, mačista. Jak se má... Zmlkni. Prosím. Dědečku, ahoj. Ahoj. Co pak to ahoj. Je? Ahoj. Co to chystáte? Cirkus. Hm? Cirkus pro vás. Pro mě? Ano, dědečku, uspořádali jsme představení, aby ti nevzali restauraci, víš? Prodali jsme lístky a vydělali 20 pesos. Stačí to na zaplacení dluhu? Ach. Děti, já vás mám tak rád. Tak vidíte. Vítám vás. Cirkusové představení začíná. Ano. Výborně. Bravo. Výborně. Ano, výborně. No, to je, nevadí, stejně je to krása. Paráda! Bravo! Jo! Ano! Výborně! Co to je? Frijolito, proč jsi mi neřekl, že to bude další klaun? A když jsem ti to měl říct? Jaké kdy měl se stavit v nemocnici a říct mi to? Ale my jsme chtěli dva. No tak dobře. Kdo je to? Kdo je kdo? Kdo je druhý klaun přece? Hm? Nevěděli jsme, kde jsi. Mami, ty snad nevíš, čí je ten dům? Ale vím, Ignácia.
Slyšela jsem to u dveří, když jsme sem přicházeli. Tady budu pracovat. Fricholi to mi neřekl, že se to bude hrát tady. Co mám dělat? Nechtěla jsem ho zklamat. Doufám, že toho muže neprokleješ. Hned jak to skončí, tak odejdi. Nechci, aby tě viděl. On tě přece zná, mami. Výborně! Bravo! Výborně! A teď, velcí klauni, potlesk prosím! Ano! Bravo! Bravo! Bravo!